že je potřeba Evropskou unii reformovat. A jakým směrem se bude unie reformovat, jak to bude vypadat, o tom hodně napoví tyto volby. A myslím, že je důležité, aby v nich uspěly strany na české politické scéně, které mají šanci vůbec do té evropské politiky promlouvat, což zrovna občanská demokratická strana je. Hodně záleží na tom, aby Česká republika mluvila do toho, jak bude Evropská unie vypadat. Aby jsme tam prostě nestáli a nedívali se, co zase někdo někde vymyslel, ale by jsme to my, kteří jsme aktivní a prosazujeme zájmy České republiky. A my jsme schopni to nabídnout, že v čele naší kandidátky Jan Zahradil, což je člověk, který jako jediný z těch českých politiků má ještě ten bonus, že je současně líder celé frakce evropských konzervativců a reformistů a jako takový má autoritu v Evropské unii a je schopen něco prosadit pro Českou republiku. To mě připadá jako důležité.